manifestu představí, bude Čestná stráž armády České republiky. Její příslušníci zabezpečují slavnostní, pietní a smuteční akty na celém území naší republiky za účasti nejvyšších vojenských a státních představitelů. Pro vaši představu, za jeden kalendářní rok absolvují jednotky Čestné stráže armády České republiky více než 500 takových aktů, včetně zahraničních. Uvidíme sestavu příslušníků první a druhé roty praporu Čestné stráže armády České republiky. Budete mít možnost zhlédnout ukázky nejrůznějších cviků se zbraněmi na místě i za pochodu. Zbraně, kterou vojáci Čestné stráže armády České republiky ukázky předvádějí, je samonabíjecí puška vzor 52-57. Je to jejich základní zbraň při slavnostních aktech a pro zajímavost váží téměř 5 kg. Choreografii, kterou teď uvidíme, vytvořil praporčík Otakar Málek. Prosím, přivítejte exibiční jednotku praporu Čestné stráže armády České republiky pod velením poručíka Michala Škody.